Tak jdem se na to kouknout, jestli už nám to rozsvítili. Jestli už nám to rozsvítili. Kučelky, už nám to rozsvítili, už to tam vidím. Nazdar, nazdar, nazdar. Bačkurky! Co vím, bačkurky, tady na mramorový podlaze, v únoru, ne, tady jsme to. Přesně, tak, už jsem přesně. Ty, jak se tam děláte? Co to pouštíte? Co to pouštěj? Už to zvedají to mocný slunce nahoru. Už to zvedají, zase budem celý den v tom světle řádit spolu. Už to zvedá nahoru, parada, zase budem celý den řádit v tom světle. Závojí slunce spolu, tudy papa pa. To vede nahoru, to už budem celý den zase řádit spolu. Pálida, papálida, papára, papára. To vede nahoru, pálida, to už budem zase řádit celý den spolu. Om Bhujuva Svaha Tat Savitu Vajenyam Bhargo Devasyati Savitur.